V rámci konference ISS 2024 jsme se zeptali ředitele Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost pana Lukáše Kintra, jaké je aktuální dění v českém kyberprostoru a jestli vidí nějaké souvislosti s geopolitickou situací ve světě. V českém kyberprostoru vidíme tak jako v tom celosvětovém rostoucí aktivitu útočníků. Meziročně vždy dochází několik let po sobě ke zvýšení aktivity, k většímu počtu útoků, větším škodám. V tom českém kyberprostoru v souvislosti třeba s invazí Ruské federace na Ukrajinu jsme zaznamenali poměrně velký nárůst DDoS útoků, aktivistických útočníků, kteří podporují jaksi Ruskou federaci a v tento prospěch se snaží využívat tyto útoky. A současně nelze nezmínit rostoucí počty různých phishingových kampaní, které cílí na každého z nás, zejména i v našich civilních životech a snaží se nám způsobit nějakou finanční škodu ve vlastní prospěch. Určitě nelze nezmínit vliv AI na ty útoky obecně, protože umělá inteligence je využívána útočníky k tomu, aby ty kampaně, ty pokusy jejich byly dokonalejší a důvěryhodnější. A ještě se zeptám, máte dostatek odborníků, nebo vy jste kladl důraz třeba na zlepšení vzdělávání nebo rozšíření vzdělávání v IT odborníků v kybernetické bezpečnosti? Globální nedostatek odborníků je faktem. Česká republika se tomuto nijak nevymyká, proto je potřeba hledat způsoby, jak těch odborníků zajistit dostatek. V dlouhodobém horizontu je řešením určitě, řekněme, změna vzdělávacího procesu, motivace škol a vzdělávacích institucí k tomu, aby otvírali dostatek oboru tomuto věnovaných. A nicméně musíme řešit i ten aktuální stav a k tomu vzdělávání se setrvačností příliš nepomůže. Proto musíme využívat automatizaci, abychom si to nejcennější, tu lidskou práci, šetřili na ty opravdu sofistikované kroky a aktivity. Současně s tím je ale potřeba řešit i to, že stát jak si tahá za kratší konec provazu při ohodnocování odborníku. Tam je potřeba hledat způsoby, jak ty nůžky, které se mezi státním a soukromým sektorem rozevírají, přivírat.